Dobrý večer, já vás vítám na 43. semináři Unie grafického designu, který povede Ondřej Ilinčev. Prosím, přivítejte ho a já mu tímto předávám slovo. Dobrý den. Dobrý den. Já začnu rovnou, mám ještě pro ty slajdy, co máš? Ne, dobrý. Já začnu rychle, protože to, co normálně říkám 3 hodiny, jsem musel zdrcnout do hodiny, takže jsem škrtal, jak to šlo a stejně mi to nebylo nic platný. V zásadě bych chtěl, abyste si z tohohle semináře odnesli to, jakým způsobem o věcech, o kterých jste doteďka přemýšleli určitým, řekněme, standardnějším způsobem, tak abyste o nich přemýšleli jinak a lépe natolik, aby vám klienti byli ochotni zaplatit víc peněz za to, co pro ně uděláte. Seminář je v zásadě o zvyšování efektivity webu. Ono, já nemám moc rád termín konverzní poměr, protože on je poměrně zavádějící. Je to ale bohužel úzus, který už se vžil a nedá se s tím nic moc dělat. V zásadě jde o to, aby z počtu lidí, kteří vám na ten web přijdou, co nejvíc z nich udělalo to, co po nich chcete vy, a aby oni odcházeli s dojmem, který je pro ně pozitivní, a ne to, že jim něco tlačíte. Ty systémy, jak tohle docílit, jsou různý. Já vám se budu snažit odprezentovat, nebo říct systém, který používá většina nejznámějších optimalizátorů na světě, a ten se nějakým způsobem tvoří, ale v zásadě jde o to, aby jste ty rozhodnutí, které děláte, nedělali na základě pocitů nebo toho, jak vám to řekne klient, ale dělali to na základě analýzy a řekněme tvrdých dat. A to je v zásadě to, o čem bude tahle ta přednáška. Já tohle dělám už poměrně dlouho s poměrně zajímavými firmami. Bohužel, čím ta firma je větší, tak tím větší mám penále, když bych se náhodou prokec, takže to když tak se stříháme a uvidíme, co z toho vznikne. Snažil jsem se, aby tam bylo co nejvíc příkladů a uvidíme, jak to půjde. Ondřej, já ještě vyzvu publikum, jak jste mi sám říkal, k otázkám. To znamená, kdybyste měli nějaký dotaz během přednášky, během prezentace, neváhejte zvednout ruku, ale prosím, počkejte na mikrofon, protože jinak bychom měli na záznamu ticho a slyšeli bychom jenom odpověď. Ale nebojte se zvednout ruku kdykoliv, já jsem tady od toho, abychom přiběhli k vám s mikrofonem a mohli jste kdykoliv položit otázku, pokud vám něco nebude jasné nebo srozumitelné. Já za to děkuju, já bych rád, abyste mi do toho skákali spíš, než abyste hodinu mlčeli a pak zapomněli, na co jste se vlastně chtěli zeptat, takže budu rád za dotazy i vprostřed. Rozdělil jsem to do, řekněme, úvodu, do toho, jak přemýšlet, potom projdeme nějakou psychologii zákazníka, pak si řekneme o elementech na stránce, jak by měly vypadat, jak fungují, nefungují. Následně si probereme analýzu, jak postupovat při analýze webu a pak jak to otestovat, ty hypotézy, které si tím vytvoříme, a budeme končit personalizací a mailingem. Doufám, že to stihneme, protože na slide jsem koukal, že máme asi tak minutu, ale uvidíme, jak to půjde. Takže první věc, co je to konverzní poměr. Jak jsem už říkal, konverzní poměr je počet nebo poměr toho, kolik lidí něco udělá, nakoupí, vyplní formulář, dostane se na určitou stránku versus těch, kteří na ten web přijdou jako takový. Nicméně tohle není svatý grál, protože ve chvíli, kdy přijdete do e-shopu a všechno zlevníte na korunu, tak budete mít samozřejmě úžasný konverzní poměr, ale ta firma se položí asi tak za 2 týdny. To, co je z mého pohledu lepší, je zvyšování obratu a ještě líp zvyšování zisku, protože samozřejmě určitý produkty mají velkou marži, určitý produkty mají malou marži, ale v zásadě klient si mě a potažmo vás bude platit za to, abyste mu vydělal víc peněz. A pak samozřejmě je to příjemný i v tom, že za tu samou práci si u velkého klienta můžete říct víc peněz, protože mu to vydělá víc peněz. Takže samozřejmě ideální je mít ty klienty, kteří jsou velký,
a když jim zvednete o 1% v obrat, tak je to v desítkách milionů, to je pak příjemný. Druhá věc, která s tím souvisí, je, že veškeré úpravy, které vy vlastně uděláte, mají efekt podobný jako úrok v bance, takže ve chvíli, kdy zvýšíte každý měsíc nějakou statistiku o 5%, tak ve finále nejste krát 12, ale o nějakých 80%. Jo, takže i jakoby malý růst v tom finále vede k poměrně dramatickému finálnímu efektu. A je to příjemnější ještě o to, že ve chvíli, kdy doteďka jste řešili optimalizaci pro vyhledávače, případně pay-per-clickový reklamy, tak to je poměrně náročná oblast, kde, co si pamatuju teďka konkrétně na klienta, ten měl produkt, který stál asi 7 dolarů a cena za klik byla asi 120 korun, takže jsem se chvíli drbal na hlavě a pak jsem říkal, jako, to se vám v životě nevyplatí, protože za jednoho zákazníka dáte asi 12 tisíc a ono vám zaplatí 120. Jo, takže jako pay-per-click v tuhle chvíli je i blbej v tom, že samozřejmě vždycky se nejde člověk, který je hloupější než vás, který tu cenu prostě vystřelí do výšin a nespočítá si, že se mu to nikdy nevrátí a vás to odsune prostě na druhou stránku a pak to přestává být efektivní. Co se týče optimalizace, tam je to dost podobný, protože když zápasíte s e-shopem, který má 250 tisíc odkazů z 500 domén, tak vám trvá přibližně rok až dva, než se dostanete na tu samou úroveň a ten výsledek je stejně ve hvězdách. Takže z tohohle pohledu vlastně optimalizace v tuhle chvíli je vlastně nejsnazší cesta, jak toho docílit. Je to, já si možná počím ještě Filipa, který je nemocný, ale snad to nebude vadit. De fakticky o to, abyste, vy musíte být chytrý a líní zároveň. Takže ve chvíli, kdy toho člověka chcete nějakým způsobem někam, můžeš se postavit, někam jako zatáhnout a on vám samozřejmě bude dávat nějaký odpor, Filip je hodnej, ten to dávat nebude, ale pak stačí, pak ho stačí trošku zmáčknout a jede sám a je to prostě jako jednodušší. Takže jde o to vlastně zjistit, abyste z co nejmenší námahy získali co největší efekt. A o tom je vlastně optimalizace. To, co, s čím do toho musíte jít, je to, že nikdo nic neví. Vy sám nejste svůj vlastní zákazník, ani ten pán nebo paní, co vás platí, která si myslí, že všechno ví nejlíp a že když vám zaplatí, tak vy to uděláte tak, jak ona chce, nebo on chce. Tak to bohužel takhle nefunguje. A hlavně jsou to občas věci, které vás v životě nenapadnou. My jsme třeba dělali AB testování na titulky stránky a jedna tuším byla, že 67% lidí trpí nedostatkem nějakého vitamínu a my jsme jako v verzi B dělali, že 2/3 trpí nedostatkem toho vitamínu, což je víceméně z mého pohledu to samý, ale o 20% se zvětšily objednávky a to jsou věci, které prostě předem neodhadnete. A je potřeba to nějakým způsobem otestovat a zjistit. Jo, nebo to, že když uděláte kolem obrázku borduru, tak se vám zvedne o 5% objednávka. To se nedá nijak vlastně zjistit dopředu a když vám někdo bude říkat, že to umí, tak kecá. I já, který jsem těch věcí dělal poměrně hodně a už mám trošku intuici, tak jsem víceméně mírně nad tím, než kdybych si hodil korunou, jako která ta verze vlastně je lepší a která je horší. Takže vlastně nikdo neví, jak to bude fungovat, neexistuje žádná šablona, jak na tohle přijít. A váš vlastní a můj názor není příliš důležitý, vždycky je to o uživatelích. Asi budu muset trošku zrychlit. Základní jakoby pyramida konverze jde od spodu, takže na první, na co se dívejte, jestli ten web je funkční vlastně z technického pohledu, jestli v určitých prohlížečích to není rozsypaný, jestli není pomalej, protože to jsou věci, které jsou relativně jednoduše opravitelné a ve chvíli, kdy je chyba v průběhu nákupu v košíku,
která tomu člověku zabraňuje, aby vlastně si to koupil, když chce, tak to je samozřejmě nejjednodušší, co můžete udělat. Hned nad tím je vlastně přístupnost, což je takový blbej překlad slova accessibility, a to je fakticky o tom, že poměrně velká část lidí trpí nějakou, řekněme, invaliditou, to je možná trošku jako blbý slovo, jo, ale vemte, že 10% chlapů špatně vnímá barvy, z čehož samozřejmě barvosleposti je jedna, červená, modrá, nebo červená, zelená je druhá, ale těch poruch je poměrně víc. Co se týče ženských, tam je to asi jenom procento a část ženských dokonce má na sítnici o jednu, teď nevím, co jsou to, nějaký tyčinky nebo nějaký receptory, takže těch barev samozřejmě vidějí daleko, daleko víc. Já jsem měl dva klienty, u kterých jsem to zjistil ex post. Jednomu jsem dělal logo, to byla nějaká burza hongkongsko-londýnská a tam jsme se bavili o červený a jsem pak zjistil, že ten člověk je barvoslepý, takže vidí jenom v černobílý. A druhý bylo pro nějakou společnost finanční, která řešila mapu všech bankomatů v České republice a vlastně chtěli jsme ukázat, který jsou mimo provoz a který ne. Takže tam jsme dávali červenou, zelenou a tam jsem zase zjistil, že ten člověk jako nerozezná červenou od zelený, takže na tohle pozor, ale berte v úvahu to, že oči jsou jenom jedna věc, ale část lidí může mít zlomenou ruku, fakticky většina uživatelů, kteří jsou na mobilu a na tabletu, tak potřebuje se trefovat do odkazů, ty musí mít nějakou velikost, většinou se říká, že nejmenší velikost je 0,5 cm. Takže na tohle dejte bacha, to je jakoby ten druhý stupeň. Třetí stupeň je použitelnost, což je vlastně uživatelská přívětivost. Jde o to, aby ty věci, které jsou na stránce, na určitých pozicích, aby tam byly intuitivně, aby ten člověk vlastně nemusel přemýšlet. Jo, to, že máte košík vpravo nahoře a logo většinou spíš nahoře na stránce než dole, že odkaz většinou bývá podtržený a podobně. Jsou to takové banality, ale divili byste se, kolik webů prostě používá na odkaz jenom barvu, která ve chvíli, kdy si to projedete filtrem černobílem, tak vlastně zjistíte, že nevíte, na co máte klikat. Ta předposlední úroveň je vlastně intuitivnost, která s tím tak trochu souvisí, ale tohle už jde víc do hloubky, nikoliv na té samé stránce jako takový, ale spíš co se týče, řekněme, postupu v průběhu toho nákupu. Jo, říká se tomu vlastně ideální cesta toho zákazníka a jde o to, aby on v každé té fázi si byl jistý, že je na správném místě, že ví, odkud přišel, co na tom webu může udělat jakoby další krok a že ty otázky, které v tu chvíli mají, jsou nějakým způsobem pro něj zodpovězeny. Jo, a samozřejmě nejlepší je vždycky se těch lidí zeptat. A poslední další blbej překlad persuasion, což je vlastně přesvědčivost. A to už vlastně je spíš psychologie a tam jde o to toho člověka, když to hodně zobecním, tak se jedná o přenos nadšení směrem od vás k němu. Jo? A to může být nákup, to může být to, že vám dá kontakt nebo cokoliv jiného. A tím vlastně si myslím, že budeme pokračovat. Jo, ještě předtím jakoby trošku notičky, jak vlastně postupovat. První, co byste se toho svého potenciálního zákazníka měli zeptat, je, jak mu funguje vlastní biznis, co od toho očekává. Protože ve chvíli, kdy se pustíte rovnou do nějaké analýzy nebo, nedej bože, do redesignu, tak to může dopadnout tak, že teďka jsem byl ve firmě, kterou zase nemůžu jmenovat, ale má v miliardách obraty a ta říkala, já jsem si jich ptal, jak jsou na tom s personalizací a co používají za nástroj na AB-testování a oni začali tak trochu jako kličkovat a pak z nich vlastně vypadlo, že udělali redesign webu a že jim spadly o 20% v objednávky, takže teďka nedělají nic jiného, než opravujou. Jo, takže vlastně bez těch předchozích kroků je nesmysl. Ono je to samozřejmě lákavý, protože člověk jako je vizuální a říká si, jo, tohle je určitě blbě, tady jsem si prostě jistý, ale buďte si jistí, že to tak není. Jo, že to, co vám může přijít jako špatně,
třeba to, že formulář má víc polí v určitou chvíli, vlastně může být dobře, anebo taky ne. Takže vlastně obchod, to se zeptejte jako první obchodní cíle, potom vlastně vstupní data. Jakmile máte špatný vstupní data, tak jakýkoliv rozhodnutí, který děláte, tak budou špatný. Jo? V angličtině proto mají výbornou zkratku GIGO, což znamená garbage in, garbage out. Jo? Takže když budete mít odpadky na vstupu, tak máte odpadky i na výstupu. Ve chvíli, kdy si zkontrolujete, že tohle je dobře a popravdě řekl bych, že 3/4 webů, s kterýma se setkáváme, má špatně nastavený Google Analytics nebo nějaký podobný nástroje. Ani ne tak, že by to bylo úplně špatně, ale chybí tam propojení, chybí jim tam nastavení určitých věcí, to, že ve chvíli, kdy řeší analýzu, tak to není jenom z určitý části dat, ale bere se to ze 100% zákazníků a podobně. Ve chvíli, kdy teda potom zanalyzujete ten web nějakým způsobem a něco vám z toho vypadne, tak potom vytvoříte nějakou hypotézu, což znamená, že si řeknete, pokud změním tohle na tohle, tak by to mělo přinést tomu zákazníkovi tohle. A to je vlastně, respektive testovat bez toho, aniž byste měli hypotézu, je hrozný, protože vy vlastně nevíte, i když ten výsledek bude pozitivní, jako co jste vlastně otestovali a jaký to má další dopad a jak by to mělo být vlastně líp a podobně. Takže je vždycky dobrý si říct, jako u jakéhokoliv testu nebo v chemii, když něco s něčím mícháte, tak taky se nejdřív trošku rozmyslíte, jinak vám uhřejí vlasy. Takže hypotéza je jakoby nutný předpoklad. Pak to vlastně navrhnete, necháte to naprogramovat, nebo to naprogramujete, otestujete a výsledkem není, nebo cílem samozřejmě primárně, většina lidí řekne, že je to, aby ten test dopadl dobře, aby ta verze, kterou vlastně vy jste vymysleli, tak byla efektivnější, ale myslím si, že McLaughlin z Marketing Experiments říká, že je to spíš proto, aby člověk získal nějaké poučení o tom, co funguje a nefunguje, protože ve chvíli, kdy tohle uděláte jednou, tak to nejste schopný potom vlastně aplikovat někde jinde. Ve chvíli, kdy z toho testu vyjede nějaký výsledek, ta hypotéza se potvrdí, tak vy máte vlastně potvrzenou hypotézu, kterou můžete nasadit jak na tom samém webu na jinou část, tak samozřejmě i pro ostatní klienty. Byť to taky musíte testovat, ale už máte vlastně fůru práce hotovou. Jak jsme se bavili o těch redesignech, tak tam je trochu problém v tom, že fůra lidí jako dělá redesign webu ze špatného důvodu. Většinou přijde majitel nebo ředitel a říká, já na to koukám každý den, na mě už se to nelíbí, už je to takový nudný. A já říkám, a zeptal jste se zákazníků, jestli jako s tím mají problém? Říká, ne, fakt mi to jako předělejte. Ale z mýho pohledu existují jenom 3 důvody, proč se pouštět do redesignu, který je, řekněme, inherentně nebezpečný. A to změní se branding firmy, takže pak samozřejmě ten web musí taky projít nějakou změnou. Přestane vám to fungovat po nějaký technický stránce ve smyslu, že je to naprogramovaný takovým způsobem, že už to nejste schopni třeba implementovat testování, nebo je tam funkcionalita, která už se nedá doprogramovat. A narážíte vlastně na nějaké technické limity. A ta třetí je, že vlastně narazíte na, říká se tomu local maximum, což znamená to, že testujete a ty výsledky se postupně snižují, až vlastně vy po půl roce snažení, kdy se vám vlastně nic moc neděje, zjistíte, že už jste to jako otestovali jako do mrtva. A v tu chvíli jako musíte to hodit celý do koše a začít úplně znova. Ale principiálně tohle jsou vlastně jediný 3 důvody, proč se do toho pouštět, protože ona jde o to, že ve chvíli, kdy redesignujete, tak samozřejmě změníte třeba 25 věcí a ono ve finále to může zvednout obrat třeba o 20-30%, ale vy nevíte, který z těch věcí tomu napomohli a který tomu vlastně uškodili. Jo, takže tohle opravdu je, řekněme, spíš zoufalá snaha s tím něco zkusit udělat.
Případně to je ve chvíli, kdy máte stránku, která má tak málo návštěv, že si spočítáte, že když pojedete AB test, tak vám skončí za rok. A pak samozřejmě musíte udělat tohle. Ale to je tak asi všechno, co, jako kvůli čemu byste to mohli dělat nebo měli dělat. Já bych začal tím vrškem té pyramidy, což je vlastně přesvědčivost. Výborná knížka je od Roberta Cialdiniho. On jich napsal víc. Začněte tou nejstarší a pak se prokousávajte tím zbytkem, protože on se docela opakuje. Já samozřejmě jak obsedantně čtu, tak jsem přečetl od něj všechno. Ale ta úplně první je nejlepší. Tam těch principů je 6. Ta první je vlastně reciprocita, což znamená, že je ideální, abyste vy někomu něco dal, než od něj budete něco chtít. Ono to zní docela logicky. Na webu to potom vypadá tak, že těm lidem nějakým způsobem pomáháte. Ideální způsob je dávat jim něco, co je v elektronické podobě, protože vás to víceméně kromě nějakých vstupních nákladů nic nestojí. A pak teprve od nich žádat třeba to, že se přihlásí k odběru newsletteru nebo něco podobného. Těch věcí, které se s tím poje, je poměrně hodně, abych jako nerad zabíhal do podrobností, jenom zkoušel jsem si to i v reálu otestovat, jak to vlastně funguje, a až jsem se skoro lek, protože jsem byl někde v masně a paní přede mnou hledala korunu a já jsem jí tu korunu dal a ona byla úplně vyřízená a říkala, že mi to zaplatí zpátky kartou. Jo, a já na ní koukal a říkám, co blbnete, to byla prostě koruna. A bylo vidět, jako samozřejmě starší ročník, který ještě tyhle principy ctí víc, ale bylo vidět, jak její jako fyzicky nepříjemně z toho, že by mi měla něco dlužit. Jo, takže tohle se samozřejmě dá použít, ale prosím o to, abyste to dělali trošku eticky, protože jako to pole působnosti je poměrně hodně velký. Až se potom dostaneme k cenotvorbě, tak tam už se mu úplně zatočí hlava, co se s tím dá dělat. Takže to je vlastně první pravidlo. Druhý pravidlo je konzistence, což znamená, že ve chvíli, kdy ten člověk vyjádří nějaký svůj názor, tak má tendence s tímhle názorem souhlasit. Jo, myslím si, že Cialdini tam měl právě princip toho, že obcházeli dobrovolníci s nějakou malou plaketkou za okno, že podporujou, teď nevím, jestli ekologii nebo něco podobného. A většina lidí si říká, jo, tak to mě nic nestojí. A po dvou týdnech tam přišli s tím, že jim dají na přední zahradu americkou jako velký billboard. A řekli byste si, že si většina lidí jako poklepe na hlavu a řekne si, to jste se jako zbláznili. Ale jako oni poměrně dramaticky zjistili, že ve chvíli, kdy ten člověk už jim jednou řekl ano, tak se mu nechtělo měnit názor jenom díky tomu, že mu to bude hyzdit vlastně před zahrádku. A nevím teda přesně číslo, ale poměrně hodně lidí jim to jako potvrdilo. Tohle to je poměrně zajímavá studie. Obama ve chvíli, kdy měl kampaň na prezidenta, tak měl asi 120 nebo 130 členej tým, který vlastně řešil jenom web, a část z toho byla vlastně i optimalizace. Oni za tu dobu, kdy vlastně jeli tu kampaň, což bylo asi rok a něco, tak udělali přes 500 AB testů. A jeden z nich, který vlastně byl úplně, to byl vlastně multivariační test, ale ten jim vydělal jenom díky tomu, že měli kombinaci textu na tlačítku a tuším nějaký fotky, tak jim vydělal asi 60 milionů dolarů na dotacích nebo na příspěvcích od voličů. A myslím si, že to byla nepodstatná část toho, proč vlastně vyhrál nad McCainem, že vlastně v tu chvíli to byl právě přelom 2008, kdy většina lidí už na tom webu nějakým způsobem žila a kdy to začalo fungovat. A než se McCain otřepal, tak už bylo pozdě. Konzistence v tomhle konkrétním případě je aplikovaná tak, že ve chvíli, kdy máte dlouhý formulář, což samozřejmě nedoporučuji, ale můžou být objektivní důvody, proč těch informací potom člověku chcete hodně, tak je dobrý začínat otázkama, které jsou jednoduché a u kterých ten člověk se neotřepe. A formulář třeba rozdělit do dvou kroků. Jo, v prvním kroku mu třeba říct jenom o e-mail a o telefon a v tom dalším mu říct o ten zbytek. Ve chvíli, kdy už on začal vyplňovat formulář, tak je větší šance, že tu druhou část doplní, než kdyby na něj vybafnul formulář přes dvě stránky. Je to, jak říkám, dá se s tím dělat poměrně hodně věcí.
jsou určitý věci, na které byste se ptát neměli, nebo jenom v krajních případech. Jedna z nich je telefon, kdy ve chvíli, kdy dáte do formuláře telefon, tak se vám automaticky sníží o 3% vyplnění formuláře. A pak samozřejmě věci, které fakticky nepotřebujete a do kterých vás bude tlačit marketing, že chtějí to hrozně a že to opravdu potřebují, že jako chtějí vědět, jaký ten člověk má titul nebo něco podobného nesmyslného, nebo jestli je to chlap nebo ženská, to samozřejmě zjistíte z jména a příjmení. Takže to, tam se s tím dá nějakým způsobem čachrovat, případně třeba geolokací zjistíte, odkud je a podobně. Takže já vám potom to ukážu na nějaký příprový studii, co jsme vlastně dělali. Trojka jsem nedokázal přeložit, popravdě, jak nemám rád Alzu a tepují mezi kamarádama zprava zleva, tak si myslím, že tohle mají poměrně dobře udělaný. Je to vlastně takový jako stádní reflex, kdy ve chvíli, kdy zjistíte, že fura lidí to už před váma nějakým způsobem udělala, nebo je hodně lidí, kteří něco kupujou, tak samozřejmě se vám to rozhodnutí dělá trošku snáš. A to je od toho, že vám napíše, kolik lidí už to nakoupilo, kolik s tím bylo spokojených, jaký to má rating, jaký jsou ohlasy, jsou to různý certifikáty, pak pečetě a kde si cosi. To jsou všechno věci, které jakoby tomu napomáhají. Čtyřka je autorita, což vlastně znamená, že ve chvíli, kdy je to známá osobnost, která tu věc dělá, tak vy máte větší tendenci to po něm udělat stejně. Já dost pochybuju, že by James Bond nakupoval ve špáru bramburky, ale myslím si, že to funguje minimálně na tu masu lidí. Je to až paradoxní. Vím, že jeden test, který vlastně se taky dělal někdy už v nějakých 70. 80. letech, bylo to, že člověk přecházel na červenou a jednou byl oblečený v kvádru a podruhé byl oblečený v nějakých džínách a tričku a zjišťovali, kolik lidí se vlastně přidá. A samozřejmě ve chvíli, kdy ten člověk byl jako oblečený oficiálněji, tak víc lidí přecházelo na červenou spolu s ním. Což je ještě relativně humorný příklad, ale ten drsnější je v tom, že si vzali nějaký dobrovolníky do laboratoře a za oknem neprůhledným byl člověk, který byl napojený na elektriku a vedle tady toho dobrovolníka stál člověk v plášti, který vypadal, že tomu fakt rozumí a říkal, ať postupně přidávají elektriku až na nějakých 240 V. A překvapivě většina lidí, byť ten herec, který byl za tím zrcadlem, tak už se tam svíjel v křeči a upadl do bezvědomí, tak po přemlouvání tímhletím uvozovkách vědcem většina lidí se jako nezdráhala ho jako usmažit. A pak samozřejmě klasický Zimbardův prison experiment, kde zavřel školáky, tuším z Oxfordu, a hráli si na vězně a na věznitele a musel to po 4 dnech zrušit s tím, že jeden člověk se mu jako psychicky zhroutil a většina ostatních jako vyvíjela naprosto bestiální choutky, protože měli jako neomezenou pravomoc, takže těm věznicím nebo těm lidem, kteří byli ve vězení, tak říkali číslama, nutili je vstávat. A on o tom potom napsal jako poměr, na tom si vlastně vybudoval kariéru. Myslím si, že tady před rokem dvěma byl, takže a ta přednáška je na webu, tak na to se když tak podívejte, to je docela zajímavý. Takže to je o autoritě. Další je vlastně líbivost, což znamená, že ve chvíli, kdy jednáte s člověkem, který je vám sympatický, tak máte tendence přebírat vlastně jeho názory. To na webu je aplikovaný zase v tom, že když je stránka o nás, tak by tam měly být fotky těch lidí. Případně pokud Basecamp používá, nebo pokud používáte, nedej bože, fotky z fotobanky, tak by to měly být aspoň nějaký lidi, kteří jako nejsou v kvádru a nepodávají si ruce a nemají vybělený zuby a podobně, protože to je hrozný. Ideálně by to fakt měly být zákazníci, nebo byste si ty lidi měli nafotit sami. Dokonce si myslím, že většinou jako horší kvalita fotek je ku prospěchu věci.
ve chvíli, kdy je to jako moc vyňuňaný, tak je to méně důvěryhodný. Paradoxně třeba to, že ve chvíli, kdy vám prodává člověk, který má stejný jméno, tak máte větší tendenci si od něj něco koupit. Jo, takže to dělají i salesáci tak, že na klienty nasazují lidi se stejným jménem nebo ideálně stejným příjmením, protože ten člověk je vám automaticky sympatický. Tak a poslední úžasný nedostatek, což je většinou naprosto uměle vyvolaný problém, kdy buď ta nabídka je omezená časově, nebo je omezená počtem kusů. Funguje to velice dobře. Teď jsem viděl nedávno studii, kdy ten člověk prodal asi o 350% víc, jenom díky tomu, že omezil prodej toho daného produktu na 3 dny. A pak už nic. No, ale on to dělá každý 3 měsíce, takže... Ale jako evidentně se mu to docela vyplácí. Tak, neuromarketing je vlastně druhá oblast, což fakticky znamená, vy máte jakoby v hlavě 3 mozky a ten nejmenší a nejprimitivnější je takzvaná amygdala. Seth Godin tomu říká lizard brain. A ten fakticky to zajímá, jestli se to dá sežrat, nebo se s tím dá kopulovat, anebo jestli to sežere vás. Tenhle mozek je zdaleka nejrychlejší. Tyhle reakce jsou naprosto automatizovaný a nedá se s nima fakticky nic dělat, nedají se ovlivnit mentálně. Takže se o to ani nesnažte, ale můžete to využít ve svůj prospěch zase z pohledu toho, jak nabízíte produkty. První je sobeckost, což fakticky znamená, že ten člověk se vždycky ptá, co to znamená pro mě, nebo kde je ta výhoda pro mě. Jo, jakmile máte nějaký altruistický ideály a zachraňujete svět, tak se rozlučte s tím, že byste zapojovali tu amygdalu u těch lidí. Druhá je kontrast, což je vlastně zase systém, kdy je dobrý tomu člověku ukázat, jak to bylo předtím a jak je to teďka. Jo, klasický jsou takový ty diety, kdy je tam holka, co má 250 kg a během měsíce na 70. To funguje taky. Uchopitelnost spíš ve smyslu nějakého fyzického. Vždycky je lepší ten produkt spíš vyfotit, než obsat. A ideálně, aby si na to ten člověk šáhnul. Jo, v takových těch klasických testech, kdy vám v supermarketu nabízejí něco na ochutnání, tak se vás snaží přinutit, abyste si na to šáhnul, případně něco snět, protože mají daleko větší šanci, že vám pak něco prodají. Jo, tam zase v tomhle byl klasický experiment nějaký holky z Islandu, tam má tak divný jméno, že jsem si to samozřejmě nezapamatoval. A to potom bude souviset vlastně s paradoxem výběru, ale jde o to, že jakmile si na tu věc jednou šáhnete, tak je větší šance, že si ji už nějakým způsobem necháte. Čtvrtá je vlastně bolest, což znamená zase z psychologie, vždycky vy se snažíte se spíš vyhnout bolesti, než si přivodit nějaké jako libý pocity. Takže pro vás je daleko bolestnější ztratit 1000, než ji získat. Jo, takže z tohohle pohledu vím, že v nějakém supermarketu nedělali to, že vám dali slevu, ale dávali vám fyzicky peníze zpátky, takže vy jste zaplatili a ta pokladní vám jako vytáhla z té kasírky jako 100 a dala vám ji zpátky. Jo, to mělo samozřejmě lepší efekt. Plus samozřejmě to, že část lidí neumí procenta, zvlášť v Americe. A posledně obraznost. Většinou říká se, že mozek reaguje asi 30 000krát rychleji na fotky než na text nebo na jiné podněty. Takže samozřejmě velké fotky tady v tuhle konkrétním případě s nějakým steakem jsou daleko lepší než cokoliv jiného. Tak. Tohleto jsou jakoby rozčlenění typově lidí. Nejsou to prosím vás persony, to je trošku něco jiného. Tohle jsou vlastně modality, jak ten člověk přemýšlí. Jo? Jejich, jsou 4, já jsem se snažil to zase z angličtiny nějakým způsobem přeložit, ne vždy úplně s úspěchem. Já to vezmu vlastně z levýho horního rohu,
soutěživá modalita fakticky to je ředitel firmy, to je člověk, který se orientuje rychle a je to prostě racionálně myslící, ale rychle problémy řešící člověk. Těch je nějakých 5-10%. Pak je metodik, který je stejně racionální, ale ten si zase přečte všechno a snaží se ty věci nějakým způsobem analyzovat. Já si pamatuju, jak ze mě přítelkyně byla úplně vyřízená, protože jsem šel kupovat stan a končilo to tím, že jsem si dělal kontingenční tabulky v Excelu a ona mě jako posílala do háje. A pak jsme stejně koupili něco jiného, takže ta metodická, těch je vlastně nejvíc. Spontánní je člověk, který je takový jako free, happy, který ty věci řeší taky rychle, ale spíš na základě nějakých jako pocitů a emocí. A pak je humanistická, což je vlastně člověk, který si to rozmýšlí, který je hodně altruistický a který řeší to, jaký to má dopad na ostatní a podobně. Já to tady potom mám trošku rozepsaný. U té soutěživé hlavní, co by, respektive takhle, ještě ty čtyři modality, jestli znáte Myers-Briggs psychologické rozčlenění osobnosti, tak tady ty se do toho nějakým způsobem jako dokážou vpasovat. Jo, takže pokud jste byli na nějakém pohovoru, kde na vás jako vylít nějaký psychouš a dával vám nějaký tabulky, tak to je dost pravděpodobně tohle. Soutěživá, hlavně byste měli říct, jaký to má výhody, pro koho jste to dělal už předtím a ideálně, pokud máte nějaký kvíz, nebo tyhle lidi jsou jako hodně soutěživí, takže ve chvíli, kdy máte nějaké hodnocení nebo něco, co jsou schopní si vlastně přetvořit nebo zjistit, jaký mají skóre a pak si to dát na web, tak to určitě udělejte. Já pak mám na konci rozdělení eye-trackingové studie, kam se tyhle ty lidi nebo tyhle ty čtyři modality dívají, takže je dobrý si říct, hele, já mám tady web a je to web pro domácí mazlíčky, tam asi tohle nebude úplně jako ideální cílovka, spíš to budou nějaký jako lidi, kteří jsou nalevo, kteří řeší emoce a buď rychle nebo pomalu. Jo? Takže podle toho potom některé elementy na těch stránkách musíte dát někam jinam, než když budete mířit na ředitele firm. Druhá je spontánní. Ty dobře reagují na to, že je trošku donutíte k tomu se rozhodnout s tím, že je tlačíte buď časem, nějakou garancí ve chvíli, kdy, protože většina lidí, když se rozhodne, tak říká se tomu buyer's remorse. Jo. Nikdy s tím rozhodnutím nejste vlastně vnitřně spokojený. Výborná přednáška na tohle je na TEDu od Barryho Schwarze, jmenuje se to Paradox of Choice. A on říkal, no já když jsem byl mladý a šel jsem kupovat džíny, tak byly prostě jedny a ty jsem si koupil. A když byli blbí, tak za to mohla ta prodejna. Ale teďka, když přijdu, tak je chytám 27, já si jednak nemůžu vybrat a ve chvíli, kdy si vyberu, tak si to dám za vinu sobě. Takže říkal, že třeba svým zákazníkům nebo svým studentům už dává méně úkolů, protože vědí, že ví, že ten život mají tak komplikovaný, že už po nich nemůže chtít tolik věcí jako předtím. Takže buyer's remorse vlastně se dá tou garancí nějakým způsobem negovat do určitý míry. A directional cues, to už jsem ani nepřekládal, fakticky jde o to, že jsou to určitý grafické elementy typu šipek nebo nějakých jako pozičních elementů, který toho člověka navádějí, aby se pohledem díval určitým směrem. Jo, a to může být to, že ta stránka třeba nekončí bílé, ale je tam nějaký element, který je vidět, že pokračuje a podobně. Takže to jsou ty spontánní. Metodický jsou ty, kteří to všechno hrozně analyzují. Pro ty jsou důležitý certifikace nějakých třetích stran, ohlasy zákazníků, nicméně musí být důvěryhodný, protože ve chvíli, kdy jsou to nějaký cukrkandlový legrace typu tohle je nejlepší, tohle si určitě kupte, tak to pro ty lidi má jako téměř nulovou hodnotu. V tomhle ohledu funguje docela dobře takzvaný negativní, takzvaná jako reverzní ohlas,
To zase nevím, jestli to vymyslel, ale používá to Sean D'Souza Int, který se přestěhoval na Nový Zéland. A fakticky jde o to, že ten člověk začne tím, že řešil nějaký problém, anebo že něčemu nevěřil a to řešení, který potom jakoby si koupil nebo použil, tak ho přesvědčilo, že je vlastně dobrý. Jo, takže to jsou věci, které jsou daleko šikovnější, důvěryhodnější a na ty lidi mají samozřejmě větší vliv potom při tom rozhodování. A pak samozřejmě veškerý procesy ideálně rozkrokovaný, což je klasicky v nákupním košíku, že je takový ten progress bar, kdy vidíte, který kroky máte udělat a v který jste vlastně fázi. A poslední je vlastně humanistická, ta řeší taky ohlasy, ale tato řeší vlastně z pohledu toho, řekněme, stádnějšího charakteru, jo, což znamená, kolik lidí si to koupilo přede mnou, jak s tím byli spokojení, jestli je to produkt, který neničí životní prostředí nebo na něj nedělají nějaký děti někde v Ázii a podobně. Takže to jsou vlastně ty čtyři základní. A tady je potom rozdělení, to je zase od Jakoba Nielsena, který měl eye trackingovou studii a rozděloval přesně tyhle ty čtyři typy lidí a je vidět, kam se vlastně koukají, nekoukají. Jo, Methodic se podívá víceméně všude, kdežto ten soutěživec, ten jde fakticky jenom po naprostých základech, takže pokud chcete soutěživci dát nějakou extra nabídku, tak ji určitě nedávejte doprava, protože tam se v životě nepodívá. I s ohledem na to, že průměrně lidi tráví na levý straně stránek, teda ty, který čtou zleva doprava, tak tráví nějakých 60% nalevo. A my si potom o tom ještě něco řekneme. To prohlížení webu je v zásadě, říká se tomu F-pattern, což znamená jakoby písmeno, do písmene F. Ty lidi většinou začínají vlevo nahoře, tam se kouknou na logo, zjistí, jo, tady jsem asi správně. Potom se podívají vlastně doprava, kde je nějaký slogan nebo value proposition a pak jdou vlastně po obsahu směrem dolů a čtou si, respektive oni to nejdřív, většinou je to tak, že nejdřív ten web celý, nebo tu stránku celou prolítnou, kouknou se na nadpisy, na odrážky a ve chvíli, kdy je něco zaujme, nebo na perex, ve chvíli, kdy je něco zaujme, tak teprve začnou číst. Většinou lidi čtou nějakých 30% toho, co na té stránce je. Takže představa, že vy tam nakrásně napíšete úžasné věci a všichni se k těm informacím dostanou, je samozřejmě chybná. A cokoliv můžete znázornit graficky, tak to určitě udělejte, protože je daleko větší šance, že to ten člověk minimálně zaregistruje. Tak, dostali jsme se k paradoxu výběru, což je fakticky to, o čem jsem se bavil minule. A to znamená to, že čím víc máte na výběr, tak tím víc trpíte paralýzou z toho, že jako to rozhodnutí jako máte udělat a vlastně nevíte. A ve finále to samozřejmě znamená to, že se nerozhodnete radši vůbec, než abyste se rozhodli špatně. Klasický příklad, to už jsem zmiňoval, ale vím, že ve firmě nabízeli zaměstnancům penzijní připojištění a když jim dali na výběr dvě možnosti, tak si většina lidí něco vybrala a když jim dala na výběr pět možností, tak samozřejmě těch lidí, který, a to bylo zdarma, jo, ta firma jim dávala jako bonus, tak těch lidí, kteří si něco vybrali, bylo samozřejmě daleko, daleko míň. Takže v konkrétním případě zase na webu, pokud máte rozsáhlej a velký sortiment, určitě ho musíte nějakým způsobem rozsegmentovat, odfiltrovat, dát tam, co ty lidi nejvíc kupují, co je nejpopulárnější, co je nový. A fakticky těm lidem to musíte tak trošku předžvejkat, protože ten člověk, který na tom webu je fakticky ztracený. Jo, já jsem teďka řešil myčku na nádobí a přišel jsem, odfiltroval jsem si 45 cm, aby se mi to vešlo do kuchyně, a stejně jsem jich tam měl 127, že jo? A teď jako co? Jako porovnávat, jo, takže jde o to těm lidem opravdu
ušetřit to rozhodování a říct, hele, máme sice 127 produktů, ale tady je 5 nejlepších, co si lidi nejvíc kupujou, a tenhle ten je šetrný na vodu, tenhle ten to nejrychleji umeje a vysuší, tenhle ten je energeticky nejméně náročný a ten další, já nevím co, designový třeba. Jo, takže samozřejmě tohle, jakkoliv můžete těm lidem ulehčit to rozhodování, tak to udělejte. Dokonce si troufám tvrdit, že v určitý chvíli byste se měli limitovat ve smyslu, kolik sortimentu tam vlastně dáte. Byť to je takový trošku neintuitivní, ale my jsme to teďka řešili, nebo řešíme na nějaký projekt, kdy z IT, kde vlastně bereme jenom 3 nebo 4 výrobce a dáváme tam od každého vždycky jeden produkt. A je to vlastně taková ta protiváha třeba CZCčka nebo Alzy, která ve chvíli, kdy si zadáte mobilní telefon, tak jako good luck. No, to prostě. Pokud nejste vyloženě vyhraněný jako na jabka nebo něco podobného, tak já vím, že jsme to řešili teďka v kanceláři, kde si 2 nebo 3 kolegové jako chtěli koupit mobil a byli naprosto bezradní, co se týče jako výběru, protože jako, co je lepší. Další věc, kterou vlastně na tom, na těch stránkách můžete udělat, je to setřídit ty informace tak, aby měly jednak logický tok grafický a aby ty věci, které jsou vlastně pro vás nejdůležitější, tak byly nejvýraznější. A nejvýraznější znamená, že mají největší kontrast, nebo jsou největší, nebo kolem sebe mají nejvíc volného místa. A to jsou vlastně, jako to je všechno, co tím můžete dělat. V uvozovkách problém je to, že během 50 milisekund ten člověk už si vytvořil názor na to, jak ten web vypadá a jestli je důvěryhodný nebo není. Takže máte 20 sekundy na to, aby jste udělali vlastně první dojem. A ve chvíli, kdy se lidí zeptáte na dojem, tak naprostá většina vám komentuje grafiku, nikoli v obsah. Jo, takže ve chvíli, kdy vyřešíte textařinu a podobné věci, tak většina lidí vám řekne, no jo, ale mně se prostě nelíbilo to pozadí, nebo je to moc červený, nebo něco takového. Tady je vlastně ten příklad vlevo, je, si myslím, jako slušný nebo lepší, ten příklad vpravo už tak slušný není. Klasický problém jsou s těma automatickýma sliderama, který vám přejíždějí, který ve většině případů mají naprosto tragickou proklikovost. Většina lidí to buď ignoruje úplně, protože se to hejbe, takže trpí banerovou slepotou. V lepším případě vidějí první slide a ostatní nevidějí. Jo, takže tam potom ideálně se tomu vyhnout, pokud to nejde, protože na vás tlačí IT oddělení, obchoďáci, mají 3 produkty nový, do toho se oženil majitel firmy a chce tam mít fotky ze svatby, tak se to snažte nějak jako limitovat, aby tam toho bylo co nejmíň. No, zase Jakob Nielsen říká, maximální počet slajdů je 5, ale snažte se to omezit, co to jde. K tomu jsou vlastně principy, které jako grafici určitě budete znát. Zlatý řez, dá se s tím poměrně dost vyhrát. Další je princip vlastně AIDAS, což znamená, že nejdřív toho člověka potřebujete zaujmout, pak něm vyvolat nějakou chuť si něco nakoupit, aby si to posléze nakoupil a následně ještě s tím byl spokojený. Jo, takže to jsou potom vlastně věci, které můžete udělat, aby ta stránka jako taková měla nějakou logiku i co se týče, řekněme, přemýšlení nebo uvažování toho člověka. Protože on první, co udělá, si řekne, jsem na tom správném místě, je to v zásadě to, co bych jakoby chtěl tam vidět, nejsem úplně blbě. A ve chvíli, kdy tohle splníte, tak si řekne, jo, tak dobře, tak tohle vypadá asi, že by to bylo o tom, o čem chci, na co se dá kliknout, kolik to stojí, jak je to velký a podobně. Tady vám asi ušetřím poměrně hodně peněz, pokud byste se pouštěli do eye trackingové studie, což vlastně znamená, že posadíte nějakého chudáka do nedávna před monitora, dáte mu na hlavu ohromnou helmu. Teďka už
Myslím si, že je to dělaný tak, že vám ty duhovky snímá nějaký senzor, takže to jde i s brýlema normálníma nebo bez brýlí a sleduje, na co se na tom webu díváte. Tak stojí to strašný prachy, protože ten monitor stojí asi 300 milionů, takže samozřejmě jakákoliv studie se pohybuje v řádech desítek a stovek tisíc. A pak samozřejmě interpretovat ty výsledky je stejně tak jako věštění z koule. Nicméně to, čím vám vlastně ušetřím peníze, je to, že je tam asi 84 až 88% korelace mezi tím, kam jezdíte myší a kam se díváte očima. Jo, takže ve chvíli, kdy nasadíte mouse tracking na web, což vás buď nestojí nic, nebo vás to stojí pár desítek dolarů, tak máte víceméně to samé, co tady. Tady jediná věc, která vlastně je tady popsaná, ve chvíli, kdy budete používat fotky, tak spíš používejte fotky takový, aby ten obličej se těm lidem nedíval jako přímo do očí, protože automaticky máte jakoby tendenci se tomu člověku dívat do těch očí zpátky a pak, že je tady něco napsané, už vás víceméně nezajímá. Lepší je nasměrovat ten pohled toho daného člověka tam, kam chcete, aby se díval i ten uživatel. Jo, je to vidět tady, že je daleko větší jakoby množství přečtení toho textu. Tak, přešli jsme do další oblasti. Já jsem si schválně nechal tu analýzu až nakonec, protože ve chvíli, kdy vám začnu ukazovat věci z Analytics, tak vím, že budete mít za chvíli oči ze skla a z želé a že vám to půjde jedním ochem tam a druhým zpátky. Začal bych klasicky domovskýma stránkama, u kterých je velký tlak na to, aby tam bylo co nejvíc informací, ale je to naprosto kontraproduktivní, protože základní cíl domovské stránky je ty lidi od domovské stránky vlastně odvíst dál, a ideálně teda dál do vlastního webu, ne pryč. Je to vidět na té studii, která je vlevo, kdy samozřejmě oni začali nějakou základní nabídkou a měli to tam prostě rozepsaný, benefity, kdo to všechno používá a tak dále. A zjistili, že když tohle celý odstřihli, takže se jim zvedla proklikovost tlačítka o 300%. Jo, ono je to teďka docela trend to zjednodušovat a je to daný i tím, že ty lidi jsou daleko méně trpěliví a nechtějí moc přemýšlet, takže samozřejmě, když jim dáte jedno velký tlačítko s jednou fotkou a s třema odrážkama, tak je to pro ně ideální. Další věci, nebo další podsekce, která s tím jako primárně souvisí, je kategorie produktová. My jsme se o tom už vlastně zmínili, je to o tom, že vy potřebujete v tuhle chvíli na téhletí stránce tomu člověku pomoct ten sortiment setřídit a nějakým způsobem odfiltrovat na to, co by v ideálním případě jako mohl chtít. Jo, takže na to jsou samozřejmě filtry, které jsou tady v tom ASOSu, tuším, že to je nalevo. Jsou tam takový ty klasický nejprodávanější produkty, doporučené produkty. Je to jako věc, která je známá, ale jako hodně se v tom chybuje, protože ta kategorie většinou je taková stránka, o kterou nikdo moc neví zájem. Většina těch klientů si říká, no, tak pro nás je stejně nejdůležitější ta produktová a tohle je víceméně takový nutný mezikrok, ale ve chvíli, kdy vám potom zjistíte, že vám tady odpadne třetina lidí, tak jako víte, že je to špatně. Další je vlastně produktová. Tam fakticky jde o to aplikovat ty principy, které už jsme se řekli předtím, což znamená velký fotky, jednoduchý popis, velká cena, jenom jedno tlačítko přidání do košíku a teprve potom nějaký jako doporučený produkty a všechno ostatní. Jo, teďka jsem zrovna řešil nějakou analýzu, kdy byl produkt, který byl do téhle chvíle relativně v pohodě a pak tady bylo dalších 6 produktů jakoby podobných a pak teprve začali s popisem technickým toho
toho produktu. Jo. Tak já jsem si říkal, hele, já, kdybych byl zákazník, nebo když jsem zákazník, tak a zaujme mě to, tak já se kouknu na fotku, pak chci vědět, jak je to velký, z jakého je to materiálu a tak dále. A vy mi mezi tím nabízíte dalších 5 tenisek, u kterých je jenom náhled a cena a na základě toho já se samozřejmě nerozhodnu. Jo, takže produktová stránka zase jakoby z logiky věci většině lidí bude stačit tohle. Jo. U metodiků ty to stejně přečtou všechno, takže tam to můžete nacpat víceméně kamkoliv. Z hlediska SEO je taky samozřejmě dobrý, když tam máte nějaký text, ale principiálně berte v úvahu to, že řídí se to klasickým paretovým principem 80-20, což znamená, že 80% času ten člověk vlastně tráví, aniž by scrolloval směrem dolů. Jo, takže ty informace, které mu chcete a musíte dodat, tak musí být vlastně nad tím. Jo, ono je to potom samozřejmě komplikovaný tím, že máte v responsivním rozlišení a vidí to na 157 různých zařízení, ale snažte se ty věci, které jsou fakt důležité, nacpat vlastně co nejvejš. Další věc je košík. Tam se zdá, že to všechno jako je standardní, že se tam nedá nic moc vymyslet, ale my jsme vlastně zjistili, že je tam pár věcí, nebo jako i ostatní to zjistili, že je tam pár věcí, na které je potřeba dbát. Jo, třeba ta verze, která je teďka vpravo, tak ta je z mýho pohledu jako totálně přetlačítkovaná. Máte tam dvě modrý, tři červený, pak ikonu nákupního košíku, trošku nesmyslně. Takže to pak ten člověk neví, co má dělat. Jo. V ideálním případě na každý stránce on má udělat jenom jednu jedinou věc. Věci, které s tím souvisejí a je potřeba je vždycky otestovat, je, jestli zrovna do téhleté stránky dávat nějaký upsell nebo crosssell, což znamená produkty, které s tím s nějakým způsobem souvisejí. Já, jak jsem teďka řešil tu myčku na to nádobí, tak jsem v košíku viděl jeden svůj produkt a pod tím jsem viděl jako víceméně nesouvisejících 17 dalších, jo? Takže mě tam nabízeli jar a jo, kdyby se aspoň někdo o tom zamyslel a řekl si, no tak asi bude potřebovat nějaký kapsle nebo prášek, nějakou sůl a nějaký leštič, tak to ještě pochopím, jo? Ale myslím si, že většina těch e-shopů ten algoritmus buď nemá, anebo ho má špatně nastavený. Druhá věc, která by tam, pokud ji tam budete mít, tak buďte hodně opatrný, a to jsou slevové kódy. Ve chvíli, kdy už ten slevový kód máte a potřebujete ho tam dát, tak ho nedávejte jako další formulářový pole, protože fůra lidí vám odejde z toho košíku a začne vám na Google nebo na Seznamu hledat kód, aby si zlevnili produkt. V lepším případě ho najdou a pak jsou rádi a část z nich se vrátí, část z nich ne. V horším případě ho nenajdou, nevrátí se vůbec, anebo se vrátí, nakoupí si to, ale už mají pocit, že nedostali nejlepší cenu, kterou mohli. Takže já se snažím většinou klienty odradit vůbec od slevových kuponů. A pokud už tam být musí, tak ho nazvěte spíš dárkovej šek nebo něco, co míň zavání jako klasickým kódem a skovejte ho do odkazu, což znamená, že to je klasický textový odkaz, který je podtržený a až ve chvíli, kdy na něj člověk klikne, tak se mu z toho stane vlastně formulářový pole. Tak, moje oblíbené ceníky, ideální počet variant je 3 až 4. Jakmile máte 7 variant ceníků, tohle je většinou spíš pro nějaké služby než pro produkty, tak už zase jako dochází k tomu, že ten člověk neví co. U ceníkových stránek je vždycky dobrý jednak tu nejoblíbenější volbu zvýraznit, nebo tu, kterou chcete, aby vypadala jako nejoblíbenější. Potom tam nastává efekt, kterýmu se říká anchoring, což znamená ukotvení. A to tady mají zrovna blbě. Takže správně by to měli otočit a začínat těma $195
a jet směrem dolů napravo, protože vy si přečtete nejvíc 195 a v té chvíli vám těch 59 přijde už relativně smysluplných. Jo, dělají to i normální obchody, kdy vedle hodinek za 5 tisíc, který byste se pravděpodobně nekoupili, dají hodinky za 250 tisíc a to už vám pak přijde těch 5 tisíc jako relativně jako v pořádku. Výborná knížka je Psychology of Price, kde těchto těch elementů nebo těchto těch vychytávek je asi 13 nebo 14 a všechny fungují. Tady schválně dělá se i to, že se zjišťuje, jak jsou lidi senzitivní na cenu, takže ten samý produkt v jednu chvíli má jinou cenu než v jinou. Teďka klasický byl systém, kdy ceny letenek závisely na tom, odkud si je kupujete. Takže lidi, kteří na to přišli, tak si samozřejmě nastavili, že jsou z Bangladéše a měli ušetřili 2000 na letence. Nicméně v tomhle konkrétním případě základní cena byla vlastně $29.95 a oni na ten samý produkt vlastně dávali tyhle ty ceny, které s tím zápasili. A člověk by si řekl, tak jako čím dražší, tak tím menší je ta objednávka, že? Nebo tím méně lidí si to koupí, ale bohužel, nebo bohužel, pro ně bohu dík, tam je ta legrace s tou devítkou na konci, kdy tam zase jako nastává další efekt toho, že ve chvíli, kdy to končí devítkou, tak psychologicky ten člověk má jako tendence, oni jako psychologové se přou, jako co to vlastně má za význam, racionální to není a snaží se přijít na to, jako proč to funguje nebo nefunguje, ale paradoxně to nakonec dopadlo takhle. Jo. Takže cena, která byla vlastně o 4 centy vyšší, měla téměř dvojnásobný prodej. Jo, takže tohle je taky další věc, která se samozřejmě otestovat dá a je to vždycky příjemný, když zjistíte, že si lidi kupují víc tu věc, když jim ji zdražíte. Jo, docela překvapivě i ta nejspodnější cena za těch téměř $40 se prodávala pořád líp než za těch 30. Když to teda zaokrouhlím, což bych neměl. Takže to je jakoby další věc, kterou je potřeba mít na paměti a to, že ta cena je vždycky vztažená k něčemu a že je, ta cena je vždycky relativní a jde o to, co dáte k tomu. Jo. Většinou se to dělá tak, že tam dáte produkt, který ani nepředpokládáte, že si to někdo koupí, protože to je prostě nějaký Ferrari nejvyššího řádu, ale pak vedle toho ten normální produkt vypadá jako smysluplně. Moje oblíbený registrace, teď jsem to taky řešil, ono se zdá, že tohle je jako relativně jednoduchá záležitost. Nicméně není, protože část lidí se registrovat nikdy nebude nebo nechce a většinou je ideální těm lidem nabízet co nejméně možností. Takže ta vlevo je vlastně nejhorší, protože se ptáte, jestli ten člověk už nakupoval nebo nenakupoval a jestli je zaregistrovaný nebo není zaregistrovaný a pokud není zaregistrovaný, tak ho nutíte k registraci. Klasický případ je už poměrně hodně profláklej. Myslím, že název článku je tlačítko, který stál $300 milionů a fakticky jde o to, že to byl nějaký velký e-shop, který nutil lidi k registraci před nákupem. Pokud si z téhle přednášky neodnesete nic jiného, tak si odneste to, že nutit lidi registrovat se předtím, než si u vás něco koupí, vás stojí přibližně 20 až 30% objednávek. Já jsem se teďka snažil přemlouvat jednoho svého klienta, kterýmu jsem dělal nějakou analýzu a říkal jsem něco podobného. Pokud opravíš jednu jedinou věc na webu, tak udělej tohle, protože tam ti utíká jako šílený množství peněz. Ono se to dá potom řešit samozřejmě poměrně elegantně tím, že většina těch informací, které vy potřebujete, vám ten člověk stejně dá, protože dávám mail kvůli konfirmaci, dávám adresu, takže víte, kde bydlí, dávám pravděpodobně s adresou i jméno, takže víte, jestli je to chlap nebo ženská a jediný, co vlastně potřebujete, je heslo, který můžete vygenerovat automaticky a pak mu poslat odkaz, aby si ho změnil, případně mu teda říct, hele, nechceš se už registrovat,
už si doplň jenom heslo a příště už to máš daleko jednodušší. Jo, takže to je vlastně, jak by se to dalo dělat. ASOS to dělá relativně slušně, buď jste už zregistrovaný zákazník, pak zadáte teda mail a heslo. Doporučuji se ptát spíš na mail, než na nějaký uživatelský jméno. Většina lidí těch mailů nemá tak dramaticky hodně a jsou jednoznační. Jo, není nic horšího, než si vymýšlet 5 jmén, protože už jsou všechny zabraný. A vedle toho má takzvaný guest checkout, což znamená nákup bez registrace, což by mělo být z mého pohledu možná spíš přehozený, protože v zásadě, pokud nejste Amazon, tak víc lidí vám nakoupí bez registrace, než s ní. A jelikož začínají zleva napravo, tak je lepší jim tu možnost, která je logičtější a častější, nabídnout jako první. Ještě lepší je to udělat tak, že se zeptáte na mail a pak se teprve zeptáte, jestli ten zákazník je stávající nebo novej, protože i ve chvíli, kdy on vám odejde, tak vy už na něj máte nějaký kontakt, což znamená, že si třeba něco nahází do košíku a pak ve prostřed odejde a vy mu můžete prostě po půl hodině napsat, hele, tady jsme ti schovali košík a tady máš 10% dolů, tak to koukej dokončit. Jo, je to trošku v održku, protože jakmile na to lidi přijdou, tak se snaží to zneužít, ale vy si stejně spočítáte, jestli se vám to i za těchto podmínek vyplatí nebo ne. Tak, tlačítka. Zase špatný příklad vlevo, kde proceed to checkout je téměř neznatelný. Vpravo možná až příliš velký tlačítko, ale já jsem to bral spíš z toho pohledu, že je nepřehlednutelný, že má dobrý kontrast a že ten text, který na tom tlačítku je, vás vlastně nutí, nebo takhle, víte, co se stane potom, když na něj kliknete. Jo? Nejhorší, co můžete na tlačítko napsat, je v angličtině submit a v češtině registrovat. Jo? Vždycky je lepší tomu člověku říct, jako co se stane vlastně v tom příštím kroku. Jo, a je to taky jedno z nejjednodušších věcí, co se vlastně dá otestovat. Další je typografie, která funguje hodně podobně i jako v tištěné verzi. Na tom webu je to ještě o to horší, že ty lidi opravdu nečtou a že to jenom jako prolítávají. Takže to, co je vlevo, si buďte jistý, že nepřečte vůbec nikdo. A to, co je vpravo, je tuším Smashing Magazine, který má dobře udělanou typografii obecně. Tam je důležitý dbát na to, aby jste používali nějakou smysluplnou typografickou škálu, což znamená, že pokud máte titulky H1, H2, H3, tak by měly od sebe být jednoznačně odlišený a ten titulek by měl víc se přimykat k tomu textu, který je pod ním, než k tomu, který je nad ním. Jo, jsou to zase takové drobnosti, ale jak říkám, no, tisíckrát nic umořilo osla a tady to funguje taky. My už jsme zmiňovali formuláře a tady mám konečně jeden příklad sám za sebe, ne naštěstí ten vlevo, ale tím bych možná začal. Já už jsem to zmiňoval, pokud máte extrémně dlouhý formulář, tohle tuším je Autodesk, který dělá nějaký softwary pro architekty a potřebujete se zeptat na všechno, tak to zkuste rozdělit do kroků, které jsou pro toho člověka pochopitelný a jednoduchý. Jo, je vždycky lepší udělat v každém tom kroku něco, než potom člověku chtít vyplnit formulář na 2 stránky. Jo, asi nejhorší případ, s kterým jsme se setkali, bylo, dělali jsme nějakou banku v Americe a oni tam měli žádost o úvěr a nekecám, byly 4 A4 formulářů. A říkali, tak nám to nějak zoptimalizujte a my jsme říkali, jako, jak? Jo, nakonec jsme říkali, hele, nechte si dát od těch lidí kontakt a pak je nažiňte do pobočky, protože tohle se vlastně na webu udělat nedá. I když budete mít to, že si to bude pamatovat, že můžete ten formulář jako dál vyplnit někdy jindy a podobně, tak v určitý chvíli je to prostě jako smrt. Ta věc napravo, to je vlastně agentura, která vozí na segvejích turisty
je to atrakce číslo jedna na TripAdvisoru a donedávna měli takovýhle obludný formulář o 17 polích, kde chtěli jméno obou lidí, zemi, telefon, hotel, jak se o nich dozvěděli a komentář. Jo, s tím, že většina z těch věcí z mýho pohledu byla nice to have, my jsme to zredukovali na 3 a tuším, že ten výsledek byl asi 430% jako lepší efektivita toho formuláře jako takového. Jo, ale jak říkám, trvalo nám měsíc, než jsme klienta přemluvili, aby se do toho pustil, protože on říkal, no, ale ty naši tour guide prostě rádi jako se na to připravějí, že vědí, odkud ten člověk je a pak je to takový příjemný. A já říkám, no jo, ale jako stojí vás to prostě 3/4 v obratu, jo, tak si spočítejte, jestli vám to stojí za to. No. Takže nakonec jsem je přemluvil a teďka už jedeme zase nějaký další testování. Tak, teďka přejdeme do Analytics. Já už jsem to zmiňoval, já asi nebudu úplně jako dopodrobna ty věci rozebírat, protože to bychom tady byli ještě zítra. V zásadě, pokud máte účet v Analytics, který je zdarma, tak je vždycky dobrý si nechat vlastně jednu verzi, v angličtině je to property, v češtině nevím, jakoby syrových dat, abyste se k tomu mohli vždycky vrátit a pak si vlastně ty další property můžete rozsegmentovávat, jak chcete. Jo, typu odfiltrovat interní návštěvy, mít tam jenom nějakou doménu nebo blog a podobně. To, co byste měli určitě nastavit jakoby navíc, tak je demografie a zájmy. Z toho zjistíte poměrně hodně věcí ve smyslu chlap, ženská, jak je starý, jaký má příjem, jaký má záliby a podobně. Enhanced link attribution je fajn v tom, že ve chvíli, kdy na té stránce máte dva odkazy stejný, typu klasicky v navigační liště kontakt a dole v patičce taky kontakt, tak Google, pokud tohle nezapnete, tak to agreguje nebo sčítá do jednoho výsledku. A když tohle zapnete, tak zjistíte, na který z těch tlačítek vlastně kliká, plus tam máte vlastně mapu proklikovosti. Pak samozřejmě propojení s AdWords, propojení s AdSense, propojení s Webmaster Tools, který je důležitý v tom, že vám ukáže klíčové slova, na základě kterých přišli, protože teďka v 95% případů máte v závorce nedefinováno a vlastně nevíte, na základě čeho ty lidi vlastně přišli na váš web. Pak, pokud máte hledání na webu, tak nastavit hledání, abyste zjistili, co ty lidi hledají. A pokud máte nějaký parametry za tou adresou, tak je nějakým způsobem odfiltrovat, aby se vám neduplikovaly vlastně návštěvy. To je nějaký základ, ale já si stejně myslím, že tohle bude dělat jenom menší procento z vás. Jedna z nejdůležitějších věcí, na kterou já se koukám téměř jako první, je hledání, což znamená, co ty lidi na webu tom konkrétním hledají. Ono je to daný tím, že část lidí preferuje hledání a z druhého pohledu, ve chvíli, kdy máte špatnou navigaci, tak ty lidi vlastně hledají to, co nenašli vlastně v normální navigaci. Tady u toho je jedině důležitý, nejdřív, než si tohleto zjistíte, tak si odfiltrujte takzvaný bounce visit, což jsou vlastně okamžitý opuštění, nebo nějak takhle se to jmenuje v češtině, protože jinak by vám to mrvilo statistiky. Standardně, co se koukáme, tak lidi, kteří na webu použijou hledání, tak mají, řekněme, 2-4x větší šanci, že si na tom webu něco koupí. Jo, takže pak můžete argumentovat tím, že to hledání by mělo být na prominentnějším nebo důležitějším místě, než třeba je teďka. Obecně já vždycky umírám z toho, když přijde klient a řekne, máme x návštěv, třeba 100 000 návštěv, to je super. Já říkám, a co jako? To jako, pokud tam někdo nic nekoupí, tak můžete mít klidně 1 000 000 návštěv, bude vám to k ničemu. Jo? V horším případě, když ještě pojedete PPCčka, tak vám to jenom tahá peníze z kapes. To, co byste si naopak měli v Google Analytics nastavit a dívat se, jsou věci, které souvisejí s penězma. Což znamená
počet objednávek, průměrná velikost objednávky, objednávka na návštěvu, množství položek v košíku a fakticky všechno, co nějakým způsobem souvisí, počet nebo obrat jako takovej, všechno, jakoby to jsou věci, které s tím biznisem víceméně souvisejí. Jo, to, že mi přijde nějaký analytik a řekne mi, oproti minulému měsíci máme o 10% víc času stráveného na stránce. Čemu mi to je? Jako na základě tohohle, co mám jakoby udělat víc, nebo nemám. Nejde. Další věc, kterou jakoby technicky zjistíte, je, jaký máte konverzní poměr na různých zařízeních, v různých prohlížečích, v různých segmentech, nebo podle toho, odkud k vám ty lidi přišli. To jsou věci, které se dají nejsnáz optimalizovat, protože když zjistíte, že v Internet Exploreru 8 je konverzní poměr třetinový oproti průměru, tak víte, že tam něco nefunguje a je to technická věc, která se samozřejmě dá jednoduše opravit a většinou si můžete spočítat, jestli se vám to vyplatí nebo ne. Řeknete si, pokud se to dostane na průměr, tak to za půl roku vydělá tolik a ten programátor, pokud ta oprava stojí méně peněz, tak se vám to vyplatí. Jo, má to ještě tu příjemnou vlastnost nebo konverzní poměry obecně, že jakmile to jednou upravíte, tak ten efekt vám vlastně nemizí jako v PPCčkách, ale jakoby pořád funguje a pořád je agregovaný dál a dál. Druhá věc, kterou vlastně musíte nastavit, jsou trichtýře, tuším v češtině, a fakticky jsou to kroky, kterýma ten člověk prochází při nákupu nebo při nějaký té akci, kterou potřebujete. Tady si schválně zkuste odhadnout, jak v tom levém sloupečku, kde byste jakoby začali, co se týče optimalizace. Přesně tak. Čím blíž je to tomu konci, tak tím je samozřejmě je to jakoby důležitější, ale v každém tom kroku vám určitý počet lidí vlastně odpadne. Jo, tam jde o to, aby jeden z těch kroků nebyl nějaký abnormální. Jo. V tomhle případě je to klasický výběr platební metody, kde jste nějakých 79% a o tu úroveň předtím jste na 90%. Jo. Takže ve chvíli, kdy vy si vlastně zjistíte, jo, tak tohle je třeba, tohle to jsme schopni zvednout o 10%, jste schopni si vypočítat, kolik to vlastně přinese peněz, a pak je to jednoduché uvažování. To, co s tím souvisí, jsou vlastně goal flows a vlastně reverzní cesty, což fakticky znamená, že vy si na tom webu zjistíte, jak ten člověk se tím webem pohybuje a u reverzních cest, jakým způsobem se dostane k tomu cíli. Jo? Typu, teď jsem v cíli, jaký krok byl předtím, jaký krok byl předtím, jaký krok byl předtím. Určitě je to příjemný v tom, že vám to usnadňuje rozhodování vlastně s čím začít a co začít vlastně optimalizovat a co začít testovat. Je tu ještě jeden nástroj, který se vám určitě bude hodit, protože přijdete k projektu, který nebude mít nastavený cíle, nebude mít nastavený e-commerce sledování a začínáte od nuly. Tady ten Peditrack vám to umí vlastně zpětně vypočítat. Jo, což znamená to, že vy, když ho nasadíte, tak se můžete dívat o x měsíců zpátky. Takhle vlastně začínáte od nuly a ty data se jako velice těžko schánějí jinak. Plus Peditrack má ještě výhodu v tom, že se to dá segmentovat. Jo, oproti Google Analytics. Takže tohle určitě doporučuji jako podpůrný nástroj. Už jsem zmiňoval mouse tracking, fakticky je to sledování pohybu myši, jsou tam vlastně tři věci, jednak attention map, což znamená, kam se lidi dívají, kam klikají a jak hluboko scrollujou. Kam se dívají je důležitý v tom, abyste ty elementy pozicovali správně, click mapy jsou slušný nebo důležitý v tom, abyste zjistili, kam ten člověk, nebo jestli existují elementy na stránce, které klikací nejsou a ty lidi na to přesto klikají. Jo, z tohohle vlastně zjistíte, buď z toho ten klikací odkaz uděláte, anebo to musíte nějakým způsobem přestylovat. A to poslední je to, kolik lidí
se doskrolovalo vlastně do toho výsledku. Tak. Další je rychlost. Ono to paradoxně jako se zdá, že zrovna tohle není moc důležitý, ale popravdě je. Jednak čím máte rychlejší stránky, tak tím jste na Google vejš při těch samých parametrech. Takže samotný Google přiznal, že rychlost stránek je jedna z věcí, která ovlivňuje pozice ve vyhledávačích. A hlavně, jak jsem říkal, ty lidi jsou opravdu netrpěliví a taková hranice, do které se vám musí nahrát, neříkám všechno, ale to, co je viditelné, tak jsou 2 sekundy. Jo, každou další sekundu přichází to o 7% jako potenciálního obratu. Ty věci, které jsou jako s tím spojené nejčastěji, jsou to, že nemáte zaplou kompresi na serveru, že nemáte kaskádový styly, případně javascripty zdrcnutý do jednoho souboru, takže on to tahá prostě xkrát, že nemáte zoptimalizovaný obrázky, takže místo 200 kilo taháte třeba 1 mega, což samozřejmě ještě jako na desktopu jde, ale ve chvíli, kdy jste na mobilu, tak je to hrozný. A pak jsou nějaké další podrobnosti, ale to jsou všechno věci, které se dají relativně jednoduše zjistit. Je na to Google Page Speed, případně YSlow od Yahoo a nějaké další nástroje. Tak, teďka přicházíme k analýze. Fakticky, když na ty stránky vejdete, tak jsou tam věci, které toho člověka nutí nakoupit a pak jsou tam věci, které ho odrazují od toho nákupu. Ty, co ho nutí nakoupit, to je vlastně přehlednost této clarity a relevance, což znamená, jestli ten produkt je v tu chvíli, kdy ten člověk nakupuje pro něj ten správný. To, co ho odrazuje, je vlastně distraction, což znamená ostatní odkazy, a anxiety, což je, řekněme, nějaká jako váhavost ve smyslu, nejsou tam loga karetních asociací nebo není tam žádná social proof a podobně. A pak samozřejmě urgence ve chvíli, kdy si kupujete lék na, tuším, nevím, něco, kvůli čemu byste jinak umřel, tak samozřejmě to chcete rychle a je vám úplně jedno, kolik to stojí. Jako každá ta velká firma má nějaký svůj systém, ale oni jsou si hodně, hodně podobní. No, to vlevo je Wider Funnel, to jsou nějaký Kanaďani, to vpravo je Marketing Experiments, ty si hrajou na nějaký jako vědce, takže ty to mají ve vzorečku, který mají tuším i registrovaný, ale v zásadě je to víceméně to samé. Tak, příklady, já asi budu muset fakt docela zrychlit. Takže vlevo z mýho pohledu naprosto nečitelný text, formulář, aniž o tom produktu vím jako cokoliv. Vprostřed nevidím tam vůbec žádný titulek. Formulář tam sice je tam nějaký frajer s notebookem, ale já vůbec nevím, co si vlastně objednávám. Vpravo dementní marketingový text, kdy se jako plácejí virtuálně po zádech a k ničemu to moc není. Taky nevím, co bych si tam jako... To jsou všechno věci, které prostě toho člověka odrazují a kvůli čemu si to nekoupí. Uživatelské testování určitě doporučuji. Stačí vám 5 lidí. Pokud máte anglický web, je to hrozně jednoduchý. Těch služeb je hafo. Za nějakých 35 až 40 dolarů si zadáte otázky. Ten člověk vám je, nebo úkoly, on vám je udělá, do toho vám mluví, takže dostanete video. A už na základě 5 lidí odhadnete, řekněme, 80% problémů. A většinou je to fajn, když se dělá testování, řekněme, klasický, in-houseový, tak je super tam nahnat samozřejmě za nějaký sklo nebo k jinému monitoru do jiné místnosti ty lidi, kteří to vymysleli, protože ty tam lezou později a plácají se do čela a říkají, jak to, že to prostě nevidí a dítě je to úplně hrozný. A pak vidíte ty chudáky, který tam prostě se snaží něco udělat a ono jim to nejde. Na druhou stranu, co jsme teďka dělali nějaké testování, zase nemůžu úplně říct koho, ale bylo to o tom, že těm lidem přišlo do mailu nějaký heslo a oni ho měli potom na webu někam opsat. Nekecám, polovina z těch lidí si tohleto heslo napsala na papírek. Takže Ctrl C, Ctrl V nebo na Apple obdobně neznali. Jo.
čím víc toho testování dělám, tím míň mám nějaký iluze o průměrní populaci. Já vždycky říkám, vemte si, jak je blbej člověk, který má IQ 100, a teď si vemte, že polovina z nich je ještě blbějších. Jo, takže musíte bohužel se trošku jako do tohohle mentálního stavu jako dostat. Ale stejně se vám nepodaří odhalit všechno, takže určitě testování, i jeden uživatel je lepší než žádný. Jo, takže, a hlavně je to legrace, je to příjemná práce, potkáte lidi, který byste v životě nepotkali. A i ty výstupy jsou příjemný, když potom sestříháte video jako best of, jako frustrace, tak to docela dobře funguje i na ty šéfy těch firm, který donedávna si mysleli, jak to mají všechno dobře, a teďka tak jako koukají na to video a říkají si... Jo. První, co v těchto těch uživatelských testování je 5-sekundový test, což znamená, že se ukáže web na 5 sekund a pak se toho člověka zeptáte, co si z toho pamatuje. Většinou si toho pamatuje velice málo, i proto je důvod ty domovské stránky dělat co nejjednodušší. My jsme takhle dělali uživatelské testování a já jsem to klientovi říkal předtím, on mě neposlouchal, to je ještě tak vrátím zpátky, a říkám, všichni ty uživatele, který jsme otestovali, tak se jim ten web hrozně líbil, graficky s ním byli strašně spokojení, a když jsem se jich zeptal, jestli by si ten produkt koupili, tak všichni řekli, že ne. A ten důvod, proč si ho nekoupili, byly to, že klient odmítal dát cenu toho produktu na web. Byla to nějaká služba, nějaký e-shop, jakoby zprovoznění e-shopu nebo platební brány. A on říkal, no jo, ale my máme prostě jako domluvu s různýma bankama a každá banka to nabízí za nějakých jiných podmínek a my jako nemůžeme prostě tam dát nějakou pevnou cenu. A já říkám, no tak tam dejte aspoň rozmezí nebo něco, protože ten člověk, jako když neví, co kupuje, kolik to stojí, tak to v životě nekoupí. A jenom ten, který je jako hrozně... který nemá na výběr, tak ten si to koupí, ale většina lidí, taky byste se v krámu nekoupili věc, která nemá cenovku a nezjistili to až v pokladně. Že? Plus samozřejmě ty uživatelé dělají šílený zvěstva s těma stránkama, takže to je vždycky jako legrace pozorovat, jak chudák kliká, zoomuje ale na druhou stranu většina těch uživatelů to dává za vinu sobě. Jo? Když začnete testovat, první, co udělejte, řeknete, netestujeme vás, testujeme ten produkt, a čím víc toho najdete a čím víc budete frustrovaný, tak tím větší nám uděláte jako radost. Takže se snažte toho člověka trošku jako odzbrojit a říct, že vlastně o nic nejde a když mu to nepůjde, tak vy budete rád. Jo? Nebudou rádi ty lidi za tím sklem u toho druhého monitoru, ale ono jim to nakonec dojde. Další jsou dotazníky. To je vlastně jediný slide, kde jsem dal hodně textu. Je to zase, řekněme, kvalitativní analýza. Vy se potřebujete těm uživatelům jako dostat pod kůži a zjistit, jak přemýšlejí. Z mýho pohledu nejdůležitější otázky, které tady z toho jsou tyhle dvě. Jo, co je téměř odradilo od nákupu, nebo odradilo od nákupu, pokud se jich ptáte teda ještě předtím, než dodělali košík. Protože tam zjistíte vlastně jako nejvíc potenciálních chyb, který ten člověk vlastně má. Typu něco tam nenašel, neví třeba klasický u oblečení je číslování, Británie, jo, úplně nejklasičnější jsou podprsenky, které mají asi 5 nebo 6 různých systémů, ale i u bot, jo, americký, britský, jo. Takže to jsou všechno věci, které je potřeba, a tohle je věc, kterou to zjistíte jakoby nejlíp. To, že se díval na nějakou konkurenci, je sice fajn, ale bez toho dokážete žít. To, že ten člověk nenakoupil, protože tam neměl informaci, kterou potřeboval, to je pro vás životně důležitý. Tak teď v tuhle chvíli jakoby máte udělanou analýzu, máte z toho nějaký dojmy, víte, kde jsou jakoby potenciálně věci, které nejvíc jako hořej. A tvorba hypotézy znamená, že si vlastně doplníte tady tu
větu. Jo? Třeba když to vezmu konkrétně, myslím si, že když zvětším v produktové stránce fotky a dám jich tam víc, aby byly hezčí a aby ten člověk si ten produkt dokázal víc představit a víc do detailu, tak se zvětší počet přidání do košíku. Jo, a to je věc, která se dá otestovat a vždycky je důležitý, aby jako to, se to dalo změřit. Jo? Protože ve chvíli, kdy řeknete, chci, aby se ten člověk jako cítil líp na e-shopu, tak to se měřit dá dost špatně. Další věc je, samozřejmě vy těch věcí zjistíte třeba 10, 15 a musíte si to nějakým způsobem seřadit, abyste zjistili, co, s čím začnete. Jo? Klasicky, samozřejmě logicky, to, co by vám potenciálně vydělalo nejvíc peněz, tak tím začínáte, což většinou, v naprosto většiném případě bývá košík, pokud tam nejsou nějaké technické problémy. Většinou se to řeší tak, že si to dáte do takhle, do téhletý tabulky a má to vlastně tři hodnoty, které si potom zprůměrujete. To první je potenciál, ve smyslu potenciál, kdyby se to opravilo, kolik by to případně jako narostlo. Jo, je to samozřejmě střelba od boku, ale v zásadě se to dá udělat. Druhá důležitost je, jak ta stránka je navštěvovaná. Pokud máte stránku, kde máte 5 návštěv za měsíc, tak je nesmysl s ní cokoliv dělat, kdyby byla hrozná. Jo, pokud je to stránka, kde těch návštěv je 20 000, tak tam i poměrně malý zlepšení bude mít jako výrazně velký efekt. A to třetí je, jak snadně je to implementovat. Jo, pokud je to textová záležitost, úplně nejjednodušší, obrázková taky, pokud to souvisí s nějakým programováním, tak už musíte vážit, jestli ty náklady na to jsou adekvátní tomu výsledku. Ve chvíli, kdy si tohle uděláte, tak si vytvoříte takzvaný wireframe, v češtině je to, myslím, úžasně drátový model a je to vlastně taková bezpečná varianta, než se pustíte přímo do grafiky. Já většinou kreslím rukou, je to příjemnější, ty klienti to mají docela rádi. Pokud neumíte, tak doporučuji Balsamic, což je vlastně tohle vpravo. Je příjemný v tom, že není tak graficky direktivní. Jo, já mám problémy s tím, když mi to někdo udělá v Axure, což je víceméně jakoby webový nástroj, tak už to vypadá skoro jako hotové stránky a hrozně vás to jako škatulkuje potom do určitého způsobu grafiky. Jo, takže doporučuji spíš to dělat jakoby co nejskicovatěji. Vyhnete se i tak diskuzím typu to tlačítko je moc zelený a to kyselé je moc kyselý. Jo, protože ve chvíli, kdy je to takhle nahozený, tak vám nikdo nebude tady říkat, že to má být o půl pixelu doprava. Tak, ve chvíli, kdy tohle máte udělaný, naimplementovaný, tak se pustíte do testování, jsou fakticky dvě varianty. Buď testujete vlastně verze, což je, říká se tomu AB testování, většinou máte nějakou základní a pak máte ty, který s tím zápasejí. Druhá varianta je multivariační, což znamená, že testujete víc elementů na stránce a veškeré jejich kombinace. Já mám radši to první, protože je rychlejší a jednodušší. Tohleto je v případě, že máte hodně velký web s hodně velkou návštěvností a nevíte, která kombinace funguje. Jo, blbý je to, že většinou nejste schopný nebo schopná vyfiltrovat kombinace, které nedávají smysl. Jo, což znamená, že máte třeba 4 druhy titulku, 4 druhy tlačítek a 4 druhy obrázku, tak jako jednak těch variant je potom strašně moc a z druhý některé kombinace nedávají moc smysl. Jo, ono se to dá potom třeba zahaltovat, ale je to komplikovanější a začal bych určitě tím ABčkem. Nástroje na to jsou, ono jich asi 14, tyhle ty jsou jakoby nejužitečnější. Začal bych Google Analytics, pokud jste nikdy nic netestovali, tohle vám v zásadě ze začátku bude stačit, byť poměrně rychle narazíte na nějaké limity, které to neumí. Optimizely a Visual Website Optimizer, který se teďka přejmenoval na zkratku, jsou víceméně totožný. Optimizely teďka mají jednu výhodu. Oni si najali člověka, který má doktorát ze statistiky z Harvardu
a ten jim zredukoval takzvaný false positives, což znamená testy, které vypadají, že jsou statisticky validní a které jsou dokončené a přitom nejsou. Jo, to je vlastně jedna z věcí, která, na kterou si musíte dávat nejvíc pozor, a to, že ten test musíte nechat běžet minimálně, říká se, 2 business cykly, ale většinou to znamená 2 až 3 týdny. I když máte statistickou validitu během 4 hodin, tak pořád lidi o víkendu se chovají jinak než lidi přes den a je potřeba ty data nějakým způsobem nechat běžet. Někdy se to dělá i tak, že máte test, který vám běží třeba 4 týdny, zjistíte vítěze a pak si vezmete nějakou úzkou skupinu a ten třeba 5% a ten test necháte běžet dál, protože tam zase jde o to, že se můžou změnit podmínky nějaký externí a to, co vám ze začátku vyhrálo, tak najednou bude prohrávat. Jo? Často je i případ toho, že na mobilu je to horší a na desktopu je to lepší třeba ta konverze a podobně. Jo? Takže to jsou věci, které je potřeba vyřešit a opravdu být trošku trpělivý. Tam bude z pohledu klienta bude velký tlak na to, aby ty testy jste dělali co nejrychlejc a ve chvíli, kdy to dosáhne statistický validity nějakých 95%, abyste to zahaldovali a jeli něco jiného, ale určitě počkejte minimálně 14 dní. Druhá věc, na kterou si dávejte pozor, pokud jdete těch testů víc najednou, aby se navzájem aby nebyli v konfliktu. Jo, aby jeden test neovlivňoval výsledky druhýho, vždycky pokud to jde, jeď to jenom jeden test. A nebo to limitujte třeba jenom na určitý segment toho webu. Klasický příklad, vlevo statistická validita nějakých 90%, varianta číslo 1 vyloženě podprůměrná, ale vidíte, že to má 127 a 110 návštěv, což fakticky víceméně nic neznamená. Když se to potom nechalo běžet dalších x týdnů, tak vidíte, že ta varianta, která za začátku vypadala, že určitě jako je prohrávací, tak najednou jako zvítězila o 25%. Tam jsou vlastně 3 efekty, které do toho vstupujou. Jedno je history, což znamená, že jsou to externí faktory typu máte televizní reklamu s hercem, a jedete test a vprostřed testu v novinách vyjde, že si to rozdal s nějakou prostitutkou. Jo, takže jako technicky to samozřejmě ten test neovlivňuje nijak, ale bohužel to nazírání těch lidí a těch potenciálních zákazníků se změní natolik, že třeba přestanou nakupovat. Jo, tak tohle je jedna věc. Instrumentation effect je to, že máte špatně nastavený ten AB test v Optimizely nebo v Website Optimizeru a Selection Effect je to, že jste si vybrali testování na špatném vzorku lidí. Jo, že jste vzali takový vzorek, který je nereprezentativní tomu celku. Jo, takže na vzorku vám to může vyjít úžasně, pak vy to implementujete, říkáte si, jo, to bude o 20% víc a ono šulnu v lepším případě. Jo, takže to jsou vlastně 3 věci a už jsme skoro ve finále. Landing pages, stránky, které uvidíte jako první, neříkám, že tohle je šablona, která vždycky vyhrává, ale jsou tam fakticky elementy, které se ukázaly historicky, že fungují. Což znamená fotka, nadpis pod nadpis, nějaké vysvětlení toho produktu, výhody, logický tok na stránce a ohlasy, garance, tlačítko s smysluplným a silným textem, který jako nutí toho člověka tu akci udělat a případně kontakt. Dílka stránky jako taková je fakticky daná tím, jak komplikovaný a jak drahý máte produkt. Čím dražší a komplikovanější máte produkt, tím ta stránka je delší. Jo, tady jsou schválně vybrané testy, kdy jednou zvítězila stránka, která je delší, jednou zvítězila stránka, která je kratší. Jo, tohle je takový jako pravidlo pravý ruky. Pokud budete prodávat, nedej bože, auto na netu, tak tam těch informací musí být fakt hodně, aby si ten člověk koupil a musí být určitě dobře zpracovaný s videem, se vším možným. Pokud tam budete prodávat čokolády, které budou stát 100 nebo 50 korun jedna, tak si myslím, že těch informací potřebujete relativně málo.
Souvisí to s takzvaným information send, což zase vymyslel Brian Eisenberg. Od toho si kupte cokoliv za knížku, všechny jsou výborný. Fakticky jde o to, že ve chvíli, kdy kliknete na reklamu, ať už je to banner nebo text, a dostanete se na tuhletu landing page, tak by to mělo vypadat obdobně. Neměla by tam být nějaká disonance, nebo to, že získáte pocit, že jste na špatném místě, že titulek na banneru je jiný než titulek na stránce, že fotka je jiná. Vidím to dnes a denně. Jo, klasický jsou textové reklamy, kdy jedete 3-4 varianty a stránka je třeba jenom jedna. To se dá taky udělat, aby se vám vlastně dynamicky měnily ty parametry uvnitř stránky. Druhá věc, ve chvíli, kdy člověk klikne na reklamu, téměř v žádném případě není dobrý nápad posílat ho na novovskou stránku, protože tam má tolik možností kliknout někam jinam, než potřebujete vy, že se v tom ztratíte. Já jsem teďka koukal na Virgin Atlantic, tuším, který měli reklamu a na domovské stránce měli 127 odkazů různých. A vy inzerujete ten jeden. Jo? Takže samozřejmě v lepším případě tomu uděláte samostatnou stránku s jedním jediným tlačítkem. Klidně bez navigace. Jo? Je to častý, že se to opravdu okrouhává. Dokonce existuje systém, kdy vlastně tu stránku děláte vlastně reverzně. To vymyslel zase conversion scientist Brian Messi. A ten začíná tlačítkem, pokračuje formulářem, pak doplňuje fotku, nadpis, text a fakticky je to příjemný v tom, že ho to nutí tam dát jenom to naprostý minimum. Jo? Většina designérů to udělá tak, že začne od zhora a končí ve spodu. Ale máte pak tendence tam jako těch věcí spát víc a víc. Personalizace si myslím, že až zvládnete ty začátky, až přestanete mít jako nápady, co vlastně otestovat, tak tohle je určitě další věc, která se otestovat dá. Jednak geolokace, která funguje na nějakých 95% na úrovni země. U města už je to horší, já třeba klasicky jsem z Liberce, byť jsem z Prahy. Můžete nebo dávat jiné nabídky návštěvníkům, kteří jsou tam poprvé nebo kteří už tam byli. Samozřejmě ideálně klasicky to umí Amazon, který má veškerou vaši historii, takže ten už ví, co jste kdy nakupovali, co můžete chtít. My jsme se o tom teďka bavili, já jsem byl ve firmě a ta paní říkala, já mám prostě 10 koček a nakupuju za 5000 měsíčně žrádlo. A protože krmím i jako potulní kočky. A co myslíte, že mi chodí mailem? Žrádlo pro psy. No to by mě prostě jako trefil šlak. Jo. A říká, a oni vědí, že já tam prostě každý měsíc nakupuju pro kočky a že k tomu mám nějaký jako zahradní nářadí, tak jim přece musí dojít, že mám spíš zahradu, že nebydlím v paneláku. Proč mi nenabídnou automatický vysavač, odchlupovač, já nevím, v obojek na blechy, jako, to jsou všechno věci, které jsou jako logické. Berte to fakt jako selským rozumem, není to nic, jako, na čem byste museli strávit hodiny a hodiny analýz. Ale většina e-shopů to nedělá. Jo? Všichni jedou kobercovým náletem a on se někdo chytne, ale je vždycky lepší si to rozsegmentovat a opravdu cílit a říct si, teďka mi z těch zákazníků vyberte jenom ty, kteří si v posledních 6 měsících koupili Lux. A pošlete jim pytlíky na Lux a nějaký čistič. Jo, určitě je to lepší. Záleží to i na počasí, to už je taková vyšší dívčí, což znamená, že když venku prší, tak nabízíte deštníky, když to trošku přeženu a když je sluníčko, tak nabízíte slunečníky. A pak samozřejmě věk a pohlaví, což už, ono to potom hraničí trošku s velkým bratrem, jo, že musíte si dát pozor, abyste ty lidi jako moc nevystrašili, že o nich víte víc věcí, než si myslí, že o nich víte, ale jako dá se z toho zjistit poměrně hodně. A vy třeba tady jakoby jenom přivítání lidí, kteří přišli z určitého kanálu nebo z určitých webovek, znamenalo dramatický nárůst jako nákupního chování nebo nákupu.
Druhou věc, kterou můžete udělat, je určitě v nákupním košíku, když ten člověk odejde, tak si ho zapamatujte, aby když tam přijde zpátky, tak aby tam nemusel ty věci házet znova. A ve chvíli, kdy odejde, tak mu buď můžete nějak algoritmicky, když jede myší směrem na křížek, tak mu můžete podstrčit nějaký banér, kde mu nabídnete nějakou slevu, nebo ho nějak jako zkusíte donutit to neodcházet, anebo případně mu pošlete maila typu zapomněli jste v košíku tyhle věci, máme je tam pro vás, tak se tam vraťte. Jo. Ono je to potom věda, většinou se říká do půl hodiny, jeden den a pak do týdne, že se má posílat mail. Ale myslím si, že ta návratnost je relativně velká. Myslím si, že to něco kolem 5-10% lidí, kteří by si jinak nic nenakoupili, tak tímhle tím systémem se vrácně vrátí a nakoupí. Jo, takže vám to určitě stojí za to, že jim dáte stovku slevu nebo jim odpustíte dopravu nebo něco podobného. Poslední věc, to je taková moje oblíbená, mailing. Víc lidí otvírá e-mail v tuhle chvíli už na mobilu než na desktopu, což znamená, že je naprostá nutnost, abyste měli verzi pro mobil, jelikož ty lidi, kteří dostanou normální verzi, tak většina z nich začne v lepším případě dělat tohle, v horším případě to rovnou maže. Jo, a to těch lidí je hodně, těch lidí je třeba 50-60%. Druhá věc je ta, že je to kanál, který je vlastně nejvýnosnější, co se týče vložených prostředků. Jo, říkalo se něco 1:43 jako návratnost. Jo, to v žádném jiném kanálu jako nikdy nedosáhnete. Samozřejmě to souvisí s tím, jakou máte databázi, ale vytvořit mailovou šablonu v Campaign Monitoru nebo v MailChimpu, kde už je to přednastavené a relativně jednoduchý. Pokud to děláte ještě ručně, oni mají i nějakou apinu. Pokud budete chtít potom dělat nějaký legrace s tím, tak už je to vyšší dívčí, ale pořád si myslím, že ten mailing je jako jedna z nejlepších věcí, kterou můžete udělat. A hlavně minimálně v Čechách naprostá většina e-shopů tohle prostě nedělá. Pošle vám mail, který je blbě zformátovaný. Musíte taky počítat s tím, že většinou ty obrázky nejsou vidět defaultně na mobilech. Dá se s tím nějak pracovat. Myslím si, že e-mail on acid má nějakou jako variantu, kdy vám podstačí nějaký rozrastrovaný obrázek. Ale pokud nebudete vědět, co dál, tak si myslím, že mailing je jedna z věcí, která jako by vás mohla zajímat. A je to, pokud jste jako trošku přičuchli k programátořině v nějakých 90. letech, tak se zpátky vrátíte do tabulkových layoutů a to bude taková jako nostalgie. Takže to je jakoby přidaný efekt. Tak a to je z mé strany všechno. Já myslím, že už jste unavený dost. Ondřej, já vám děkuju. Vzhledem k délce přednášky bych omezil dotazy, řekněme hromadný, aby ti, kdo chtějí, už odejít mohli. Takže navrhuji, že si dáme 3 otázky a pokud budete ochotný tady chvilku zůstat, jo, tak se samozřejmě můžete na všechno zeptat osobně. Chce se někdo něco zeptat pana Ilinčeva k tomuto tématu? Nebo to bylo tak naprosto vyčerpávající? Pro všechny. Tak já mám otázku, kterou jsem možná mohl položit v průběhu. Tam bylo to řazení, takový ten jednoduchý ceník těch 5 cen. A vy jste říkal, že tam je něco udělaného špatně v tom řazení, že ta cena někdy měla být nějaká. To souvisí s efektem, kterýmu se říká ukotvení. A fakticky to znamená, že pokud máte rozsegmentovanou službu na víc, řekněme, variant, tak byste vlastně měl začínat tou nejvyšší cenou vlevo a postupně ubírat. Jo? Aby ten člověk si jakoby on se ukotví tou vysokou cenou a ve chvíli, kdy dojde do toho produktu, který ve finále po něm vy chcete a který je třeba třetinovej, tak už mu to nepřijde tolik. Jo, souvisí to i s jakoby cenotvorbou. Většinou, pokud budete mít 3 produkty, tak ideální poměr ceny těch produktů je 1, 2,2 a 5. Jo, což znamená, že když ten nejnižší produkt máte za 100, tak ten prostředí by měl stát kolem 220-250 korun. A ten nejvyšší by měl být jakoby výrazně vyšší.
Jo, tohle se jakoby z testovacího pohledu ukazuje jako optimální poměr ceny. Ono to souvisí s tím, že říká se tomu decoy pricing, to zase jako měl výborný test Dan Ariely, taky je to na TEDu mimochodem. Oni prodávali předplatný časopisu a měli tam, tuším, tištěný, a pak tam měli tištěný a elektronický a pak tam měli nějaký nesmysl, který si vlastně jakoby nikdo nemohl koupit. Jo? A i ten produkt, který v tu chvíli byl vlastně nesmyslný, tak vlastně zapříčinil, že ta nejvyšší nabídka se zdála jako rozumná. Jo? Klasický příklad je, když si vybíráte dovolenou a máte možnost, tak pojedu do Říma nebo pojedu do Paříže. Jako pokud nemáte žádný preference, tak se těžko rozhodujete a ve chvíli, kdy vy potom člověku chcete, aby jel do Paříže, tak uděláte třetí volbu a dáte mu do Paříže se snídaní zdarma. Jo? Takže on vlastně v tuhle chvíli má tři volby, ale ty dvě jsou si tak podobný, že on má psychologicky tendenci se rozhodovat mezi těma dvěma volbama, které jsou podobné, protože to je pro ně jednodušší rozhodování. Takže máte Řím, máte Paříž bez snídaně a máte Paříž se snídaní. Jo, ve většině případů si vyberete Paříž, ať už jednu nebo druhou. Je tady šance na druhou otázku? Já bych se chtěl prosím zeptat, jak testovat weby, kde nejsou produkty, například třeba restaurace, nebo jestli je nějaká možnost? No, ono to spíš souvisí s tím, jakou máte návštěvnost, protože v určitý chvíli zjistíte, že ta návštěvnost je tak malá, že vlastně AB testování vám jako ten výsledek přinese třeba za rok. A v tu chvíli vlastně jste nucený omezit tu technickou část a spíš jako jít za těma zákazníkama a zeptat se těch zákazníků. A pak vlastně ve chvíli, kdy zjistíte něco, jo, typu je tam většina zákazníků si stěžuje, že je tam málo obrázků jídla nebo chybí tam obrázky interiéru, tak tu verzi, vlastně tu původní, nahradíte tou novou a poměřujete, jak to bylo předtím a jak je to potom. Jako statisticky je to takový, jako není, je to bohužel jako znouzecnost, ale je to lepší než nic. Jo? A důležitý je, aby ty verze si nebyly hodně podobný. Jo? Ve chvíli, kdy máte prostě pár tisíc návštěv měsíčně, konkrétně třeba u restaurace, tak je potřeba jako tu verzi udělat jako radikální, aby ten případný efekt, ať už teda nahoru nebo dolů, byl 50%, jo? Abyste prostě ten výsledek zjistil nějak smysluplně. Jo? Takže ono se nemusí jako testovat jenom košík jako takovej. Můžete třeba u restaurace klasicky testovat, kolik lidí navštívilo stránku s kontaktem, jo, nebo kolik lidí kliklo na, nebo kolik lidí třeba navštívilo víc než 5 stránek, nebo něco podobného. Jo, ale je to, tohle už je trošku taková jako věc, která není úplně jako v číslech, nemá oporu v číslech. Poslední šance na dotaz. Má ještě někdo otázku? Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat na košík. Když rozdělím košík na 4 kroky, kdy v prvním kroku jsou produkty, ve druhém doprava platba, ve třetím nějaký kontaktní informace, ve čtvrtém souhrn. Je velká blbost prohodit druhý a třetí krok, že se prvně ptám na kontaktní údaje a pak až ukazuji platbu? Ta platba by, naopak si myslím, že je to jako standardnější systém. Jo, standardně v košíku nejdřív jako buď se zalogujete nebo nezalogujete, vidíte ten košík a vždycky je lepší se ptát nejdřív na ty věci, které jsou jednoduché a u kterých to ten člověk jako očekává. Jo, takže standardně říct doručovací adresu a potom třeba způsob platby, než v obráceně. Jo, protože ve chvíli, kdy vidíte košík, nebo ten uživatel vidí košík a první krok, který je po košíku, by byla platba a pak teprve byste se ho zeptala na to, kam to máte doručit, tak si myslím, že budete mít daleko větší odpad. Když beru platbu s dopravou, kdy tou dopravou se navyšuje cena,
A já vlastně prvně musím vyplnit spoustu informací, než se dostanu k té ceně té dopravy, která mi vlastně navýší tu cenu a asi to není, nebo asi to spíš je důležitá položka u nákupu. Ještě takhle. Věc, která nejvíc ovlivňuje dokončení nákupního procesu, nebo odrazuje, je, že člověk neví, kolik zaplatí ve finále. To je úplně nejzásadnější systém. My jsme to řešili u nějakého e-shopu pro nějaké doplňky potravinové, kdy jsme měli dopravu podle toho, z jakého státu si to ten člověk vybral. Ukázalo se jako nejlepší těm lidem dát tu cenu rovnou i s dopravou v té nejhorší možné variantě a pak ve chvíli, kdy oni si doplňují, kam to chceme poslat, tak to snížit. Jo. Má to ten efekt toho, že toho člověka příjemně překvapíte a zároveň on tu cenu zná, ale tohle se dá řešit i geolokací. Většina lidí si objednává z toho samého místa, kam si to jakoby nechá dodat. Takže s trochou jako technického umu jste schopná aspoň částečně jako odhadnout, kam to jako půjde. Jo, není to úplně stoprocentní, ale je to lepší, než to ukázat v tom jako posledním kroku. A nebo úplně nejjednodušší je samozřejmě odpustit jim shipping. Tak ve druhém kroku dám dopravu platbu, ve třetím kroku jim řeknu, nebo zjistím, že jsou třeba z Česka, nejsou ze Slovenska, takže budou mít levnější do Česka, což se dozví třeba ve čtvrtém kroku až. No, anebo můžete brát podle toho, jako jaký máte stávající zákazníky. Když máte 80% z Čech a 20% ze Slovenska, tak si můžete těch 20% mírně znepříjemnit nebo znepřátelit na úkor toho, že těm 80% tu cenu řeknete jako, řekněme, na rovinu. Jo, ale možná ještě zkuste zvážit to, udělat jakoby one page checkout, jo, což znamená mít to všechno na jedné stránce. Pokud je to relativně nekomplikovaný, tak tohle je vlastně varianta, která taky může a nemusí fungovat a je potřeba to otestovat. Vím, že to dělali na nějakých, na olympiádě, tuším ve Vancouveru, kdy měli nějaký upomínkový předměty, maskoty a tyhle ty věci a měli vlastně variantu košík vlastně v jedné dlouhé stránce anebo košík v krocích a zjistili, že ten jednostránkový je jako výrazně lepší. Jo, takže to je jedna věc a druhá věc teda potom to pořadí, ale standardně jako ta cena vždycky přichází až nakonec, jo, ta platba. Jo, tam je vždycky dobrý u té platby ještě těm lidem dát jako na výběr. Jo, nejenom, taky slyšel jsem to xkrát, prostě pokud je tam jenom Česká pošta a vyzvednutí v krámu, tak já si to prostě nekoupím, protože Českou poštu nenávidím a do krámu nepůjdu, protože to je 30 minut autem, že jo. Jo, takže úloženka, dodání DPDčkem, PPLkem, já nevím, kolik toho je, messengerem, jo, část lidí to bude chtít hned, protože to prostě potřebuje. Někdo si naopak může chtít počkat za to, že bude mít tu dopravu levnější, takže s tímhle se dá jako žonglovat trošku. Díky. Já další dotazy tedy s dovolením odsunu na individuální konzultaci. Ondřej, já vám děkuji, že jste přišel, že jste nám poskytl tak hluboký pohled na problematiku. Díky.